V minulém magazínu jsme přinesli reportáž z dializačního střediska v Třinci, které na Podlesí funguje už 25 let a pomohlo tisícům pacientů z Třinecka. U příležitosti půlkulatého výročí uspořádali nefrologové také svou odbornou konferenci v nedaleké Vendrini. Lékaři, kteří se zabývají léčbou ledvin, sdružení v České nefrologické společnosti, se poprvé sešli na pracovním dnu v našem regionu, ve Vendrini v hotelu Vitality. Zazní celkem 6 přednášek, témata se týkají dispenzarizace, to znamená sledování nefrologických pacientů. První přednáška byla o 25 letech naší dialýzy a to byla taková slavnostní přednáška. A pak bude přednáška odborná, která se týká právě sledování v nefrologické ambulanci a přípravě pacientů k náhradě funkce ledvin. Jak je teda vztah funkce ledvin a zahájení dialýzy? Kdy vlastně rozhodujeme o dialýze? Dále to bude přednáška o biopsii ledviny, kdy pacienta poslat na biopsii do fakultní nemocnice Olomouc. Přijel pan docent Krejčí, který nám ty od biopsie pro naše pacienty provádí. Je to vlastně jedna z diagnostických metod, která se u některých pacientů s renálním onemocněním používá, tedy ke stanovení základní diagnózy, od které se potom odvíjí další léčebný postup. Ne u všech pacientů je indikována, má svoje kontraindikace, protože je to invazivní zákrok, nicméně některá diagnóza bez biopsie prostě nejde stanovit nebo nejde přesně nastavit další terapeutický postup. My ty zákroky, protože já jsem z fakultní nemocnice v Olomouci, děláme rutinně, pravidelně pro náš region a děláme ve spolupráci s panem primářem Kantorem i pro část jejich pacientů. Tak, jak nás případně požádají, pokud zde v spádu není možnost tento zákrok zrealizovat. Je to, jak my říkáme, invazivní zákrok, takže je to samozřejmě poměrně silná jehla, která se přes stěnu břišní musí dostat až k ledvině, takže rizika tam jsou hlavně krvácivé komplikace, které nejdou nějakým způsobem dopředu ovlivnit to riziko. Ledviny jsou velmi prokrvený orgán, takže to krvácení je skutečně tou nejčastější komplikací, ale pokud to děláme ten výkon tak, jak se má, tak a jsme na to připraveni. Tak většinou pro pacienta to nepředstavuje nějaké riziko. Většinou si pacienti nestěžují na bolest, ale spíš na ten režim po té biopsii, kdy musí mít klid na lůžku, dejme tomu 24 hodin, a to je obtěžuje více než ten samotný zákrok, co jsme mu provedli. Jedna z přednášek se týkala transplantací ledvin v ostravské fakultní nemocnici. Stejně jako třinecká dialýza i ostravské transplantační centrum letos oslavilo výročí 25 let, kdy provádíme transplantace, a protože ta problematika transplantací ledvin je velmi rozsáhlá, tak jsem vybral 3 takové menší témata. Něco o dárcích, jaké ledviny vlastně pacientům dneska dáváme, problematiku akutního poškození funkce této transplantované ledviny, s čím se můžou setkávat lékaři napříč republikou i v malých nemocnicích, takže aby měli nějakou představu, co s takovým pacientem dělat. A poslední část se bude týkat dlouhodobých komplikací u pacientů po transplantaci ledviny. Každý rok máme zhruba kolem 40 transplantací, takže za těch 25 let jsme provedli téměř 1000 transplantací ledvin. Spolupráce je určitě výborná. Důležité pro nás je, aby pacienti, potenciální příjemci ledvin byli odesláni vůbec k nám na vyšetření, takže to je taková hlavní úkol dializačních center, včetně třineckého, ptát se pacientů na to, jestli o to mají zájem, nabízet jim to, posoudit v té první linii, jestli jsou toho schopni, a tyto pacienty potom odešlou k nám do ambulancí, kde my uděláme jakési definitivní stanovisko, jestli jsou schopni té transplantace, a případně doporučíme nějaké došetření. V loňském roce bylo v České republice dializováno okolo 6 000 pacientů a zhruba 500 byla transplantována nová ledvina. Dializační střediska v Třinci a Českém Těšíně patří k 21 centrum společnosti B. Braun Avitum, která se v Česku stará o 1/5 pacientů.